Je to nezbytné. Nebuď smutný, já se vrátím. A kdy se zase vrátíš? Nevím, Mihrima. Já bych chtěl jet se svým bratříčkem. To nejde. Tvé místo je tady. Mustafo, Ibrahim Paša na tebe čeká. Budete mi chybět. Mehmede Mihrimah, už jděte dovnitř. Snad se se mnou nepřišla rozloučit. Já se neloučím. Nenamáhej se. Léta ti to k ničemu nebylo. Ta tvá arogance tě jednoho dne sama zničí. Hodně brzy si to vzdala. Myslela jsem, že vydržíš mnohem déle. Nebuď smutná. Až se vrátím, budu mocnější. Protože... nejsilnější adept na trůn bude stát po mém boku, chápeš? Sušené maso od kužgonu, sušené fíky, sušené meruňky, lokum. Ano, zadrž. Co to má být? Vykoupíme celý trh? Nekřič na mě. Mám starosti. A jaké? To vidím, Ago, to vidím. Nejsem slepý. Tak poslouchej. Co kdybychom si večer zašli do taverny? Vyhodíme si sklopítka, co? Uvidíme. Jsou tam nové tanečnice Rakasu. Říkám, uvidím. No, co je? Šekere, i tady je cizrna červavá. Tak vidíte toho pana Džáfera? Všechna tři zrna červavá. Zítra mu to hodím na hlavu. Co je tohle za obchodníka? O, naše uprchlice do Edirne. Gile Ago, jsi-li smutný, promluvím se sultánkou a půjdeš s námi, he? Nakonec patříš tam, ne? Jenom to nemlč. Nic takového sultánce neříkej. Soustřeď se na svůj úkol tady. Šekere? Je všechno připraveno? Ano, ano. Už to naložili do kočáru. Proč je bereš sebou? Jsou ještě tak malí. Měli zůstat v paláci. Nejsem schopná je spustit z očí, válide. Nikomu nemohu věřit. Ani sobě, bohužel. Vstup, Mahidevran. Válide, sultánko. Nastal čas odjezdu. Šťastnou cestu. A dávej na Mustafu pozor. Po mém boku již není dítě. Stal se z něj mladý muž, válide. Proto jsem se o tom zmínila. Nesmíš ho spustit z očí. Sultánko. Čekej nás, Mahidevran. Na jaře přijedeme. Pak se spolu vrátíme. Pojď sem. Nesmíš se cítit poražená. Dávám ti své slovo, že Hirem za své činy draze zaplatí. A to nejvíce, jak to jde. Odpusťte mi, válide, ale to už jsem slyšela tolikrát. A bez výsledku.
Za všechno platím jen já. Není všemu konec, Máhydevran. Naopak, válka teprve začíná. A teď už běž. Hodně štěstí. Až přijde čas, pošlu pro tebe. A požehnáte mi? Žehnám ti. Učitelé pojedou s vámi. Učení nesmíte zanedbávat, princi. Zlobí se na mě otec? Ne, naopak. Je moc pyšný. Víš, že ho mám moc rád, že? Jistě, Mustafo. Sultánko? Šťastnou cestu. Děkuji, Paša. Dávejte na matku pozor. Je zajištěno vše potřebné. Dostane se jim té nejlepší péče. Výsosti, divan je připraven. Bude se konat jako vždy. Dobře. Atentát na Ibrahima Pašu je hotová hádanka. Zatím nemáme nic. Nakonec viníka odhalíme. Takový čin nezůstane nepotrestán. Vrchní dozorčí. Aybig odešla do zahrad. Čeká vás tam. Balibej vám vybral tohoto koně. Díky, ale já chci tamtoho. Ten je Balibeje, to nejde. To se hodí. Aybige Hatun! Proč jsi ho dal? Já nechtěl, ale neuposlechla, neměl jsem šanci. Odvaž ho. Jeď! Boj o trůn mezi Krymem a Kazaní zesílil a prý došlo k velikým ztrátám. Možná budeme muset zasáhnout, pane, zvlášť otec Aybige Sáhib Giraj z kazaňského chanátu je v těžkém postavení. Zajistí, aby Sáhiba Giraje chána ve zdraví dopravili k nám. Sleduj vývoj událostí. Budeš mě informovat. Jak si přejete, pane? Výsosti. Psaní od velitele Hizira. Barbaros mě nikdy nesklame. Aybige Hatun.
Halo, kde jste? Aybige Hatun! Malko Čoglu, ty mě chceš ochraňovat? Aybige. Vždyť ty sám se... Buďte bez obav. Slez už ze mě. Slez, říkám! Co si myslíš, že děláš? A pro boha. Ibrahime Pašočti, co má velitel Barbaros Hizir tak důležitého? Mocný pane ctěný sultáne Sulejmane Cháne, tímto podávám hlášení, že já, váš věrný sluha a velitel, jsem dnešním dnem vystřelil tisící ránu z děla na Peňonské útesy v blízkosti alžírského Bahrí Sefidu. 700 Španělů jsem vzal do zajetí. Dále jsem s pomocí 3000 křesťanů dosáhl spojení zmíněných útesů s Alžírem a na místě vyrostl most. Španělská flotila, která přijela na pomoc, tak ztratila orientaci a já se jí lehce zmocnil. Mezitím přišly zprávy od nešťastníka španělského krále Karla, že přijel do Janova. Abych ho vystrašil ještě víc, vyslal jsem nejhroznějšího velitele a nechal vyrabovat břehy Marseille, Nice a Španělska. V krátkosti, Alžírsko je v těchto mořích již stabilním přístavem našeho mocného sultána. To on zde má právo posledního slova. Podepsán Hizir Hayreddin, velitel Bahrí Sefíru. Výborně. Předpokládám, že Osmané by mohli dorazit jedinou a poslední možnou cestou, tedy tou ze souše. Posléze se budou snažit zaměřit na moře. Chtěl bych něco od maltéských rytířů ve jménu Přežití křesťanského světa. Zprávu Malty a Tripolisu vám přenechám. Na oplátku bych od vás chtěl jediné. Zabránit nadvládě Osmanů ve Středomoří jednou provždy. Vaše veličenstvo, jsme tímto rozhodnutím potěšeni. Nesmíme však zapomenout na loďstvo. Barbadosova flotila je na moři hodně silná. Jsem si naprosto jistý, že Andrea Doria dá Barbarosovi potřebnou odpověď. Konečně osmanské válečné loďstvo porazí jednou provždy. Nemáme důvod se obávat. Vaše veličenstvo, Barbaros nás již několikrát porazil. Mám pochybnosti, že Andrea Doria tuto skutečnost změní. Přiblížili jsme se srdci Evropy. Již teď nám téměř celá leží u nohou. S kapitánem Kemankešem Mustafou jsme hovořili o poslední misi loďstva. Díky úsilí Periho Mehmeda Paši a velitelů vlastníme nejsilnější loďstvo od dob neboštíka sultána Selima Chána. 500 nejmodernějších lodí čeká v pohotovosti. Avšak od chvíle, kdy byl dobyt Rodos a pokořen Dunaj, už netrpělivě čekají na další velké tažení. Ano, nadešel čas vyplout na moře. Nyní jsme povinni své postavení ve Středomoří posílit a posunout jej trochu dál. Jen to nám totiž pomůže zdokonalit i náš pohyb po souši. Že dál budeme bojovat současně na moři i na pevnině, to krále Karla vystraší víc než dost. Salam aleikum. O, aleikum salam, buď vítán, šekere. Nejsem tady vůbec rád, pane Džáfere, ani trošku. Co se děje? Otevři to. Cizrna je plná červů. Vědu, když takové zboží prodáváš do paláce, kdo ví, co prodáváš lidu. No tak, šekere, to musí být nějaký omyl. Mlč, jaký omyl? Tohle bylo ve všech pytlích. Kolik jich přišlo v Niveč, víš to vůbec?
Když si budu stěžovat, věz, že tě šetřit nebudou. No tak neblázni, Šekere. Vyřešíme to v klidu jen mezi sebou, he? Ale nebude to úplatek? Ale kde pak? Dárek, Šekere, dárek. Jdeš s tím? Ještě mi tu nabízíš úplatek? Co se tady děje? Prodal mi červivé zboží a teď mi bez ostychu nabízí úplatek, nestyda jeden. Pak si tedy stěžuj u zástupce cechu. O bože, pane násuhu, to mi nedělejte. Pane Jafere, v naší říši existují práva a povinnosti. A co je předepsáno, dodržujeme my všichni. Kdo je to? Já, Nigar Kalfo. Stalo se něco? Toto vám mám předat. Dobře, děkuji. To je smlouva na dům, který jsem zmiňoval. Tam se budeme scházet. Je v ní podrobně popsáno místo. Přijď tam dnes před večerní modlitbou. Ctěný Pašo. Co pak je Behrame, Pašo? Koukám, že už jsi v paláci skoro jako doma. Odpustíte, Pašo, ale jsem zvědavý. Hovořil jsem s jeho výsostí ohledně té nové mise. Co pak ti sultán neřekl, že máš trpělivě vyčkávat? Už nechci čekat, Pašo. Čekám celé roky. Kdy mě pověříte misí? Dej si pozor na ústa, Behrame, Pašo. Chceš do toho mluvit? Až to bude, tak to bude. Uvidíš. Zmys mi z očí. Příště bez ohlášení nechoď. Jen počkej, Pašo. Brzy ti vše spočítám. Všechno je červivé. Ale pánové, tohle mi nedělejte, vždyť mi zničíte jediný zdroj obživy. Na to si měl myslet dřív, než si začal šedit lidi, ty ubožáku. Obchod zapečeťte a jeho odveďte, půjde před soud. Slitovaň, prosím vás, Agové! Znáte osobně velkovezíra? Samozřejmě, že znám. No a sultána Sulejmana? Proč se na to ptáš? Jenom jsem zvědavá. Nikdy jsem sultána neviděla. Radši je teď nechme být. Pojď, užijeme si spolu. Stěžoval jsem si na pana Jafera. Bude mít problémy. Buď už sticha. Jsi jako pokažený kolovrátek. Co je mi po Jaferovi? Ať jde třeba do pekel. Dobrá, nerozčiluj se. Posadíme se sem. Haló, objednáme si. Přines tam vychlazený čpán. Přines dva. Nebo i tři. Co máš, to přines. Vyprahlo mi.
Nemáte tu třeba nové raka stanečnice? Kdo tě nezná, řekni, že ty dívky jsou tvoje vnoučata. Přiveď nám dvě tanečnice, akorát do ruky. Tak, jak si přál. Jak já? Už panenka usnula? Ano, sultánko. Dávej na ní pozor. Buď pořád ve střehu. Nebojte, sultánko, budeme přede dveřmi. Ne. Zůstanete dětem stále na blízku. Zvláště v noci. Řekni to i všem ostatním. Během nocí se bude držet u miminek stráž. Nesmíte oka zamhouřit. Jak si přejete, sultánko? Ibrahim ještě nepřišel? Zatím ne, sultánko. Buďte vítán, pašo. Líbí se ti ten dům? Ano, a moc. Jste tady se mnou. Co více mohu chtít? O tom jsem dřív ani nesnila. Ty asi budeš velice mocný muž. Cítím to z tebe. Ty jsi věštkyně, nebo jak to můžeš vědět? Znám hodně mužů, ale tak silného jsem nepotkala. Ještě chvíli vydržet. Ibrahim se z toho dostal k čertu. Ten střelec se mu netrefil do srdce. Ale na podruhé už ho nezachrání. Za to, že mě ponížil, zaplatí tu nejvyšší cenu. Tu nejvyšší. No to je dost. Konečně místo, kde se tady dá pořádně nadechnout. Vždyť jsi byla celý den v zahradách, to není nic? Když mám v patách špeha, tak co z toho? Co ten si o sobě myslí? Ani uctivý není. Pověz mi, o koho jde. Hned ho nechám potrestat. Tenhle. Ten nahoře. Alibej? No jist. Ten je ale oblíbený. Je to vážený pán. Malkočoglu. Já ho nepotřebuji. Pořád se kolem mě motá. Nedá chvíli pokoj. To jsou jeho komnaty. Ani tady se mi to už nelíbí. Vrátím se do své komnaty. Ach, má Nikar, co si bez tebe počnu? Chvíle, Aku, to tu chceš jen sedět? Hezky vstaň a bav se trochu. Dej mi pokoj. Nevidíš, že jsem bez nálady? Vypadám, že se chci bavit? Ale pojď. Ach, bože. Gile, Aku? Ne, nech mě. Chci být sám. Musím mluvit s Balibejem. Ten tu není. Mám pro něj moc důležitou zprávu.
Řekni jim, já mu ji pak předám. Nevím jistě, jestli mo. Jen se neboj, nic neprozradím. O, Gileago, tak si to dnes užij. Neřečni a hezky se vrť. Ibrahime. Sultánko. Ještě nespíte? Nemohu. Kde jste tak dlouho? Moc práce. Můžeš odejít. Zůstane, Ibrahime. S miminky teď musí neustále někdo být. Sedni si. Sultánko, tohle je naše ložnice. Jen naše. Ibrahime. Nechci znovu prožít tu bolest, rozumíte mi? Sultánko, nedopustíte, aby vás ten smutek zničil. Jak pro vás, tak i pro naše děti by to byla muka. Nejveselější ze sultánek. Gileago, kam pak ses to vypařil? Hledala jsem tě. Pracoval jsem pro vás, sultánko. Mám důležité novinky. Jaké, povídej. Jde o Ibrahima Pašu. Zjistil jsem, kdo ho otrávil tím šípem. Ne, opravdu. Trvalo to. Už další dobu jsem byl na stopě. Nakonec jsem toho zrádce našel. Tak mluv ven s tím. Behram Paša. Kdo to je? Jeden z významných pašů. Byl anatolským guvernérem. Jenže Ibrahim Paša ho pak zbavil postu. Přijel jsem princům gratulovat k obřízce. A také se chtěl pomstít. Přikázal Ibrahima zavraždit. Víš to jistě? Zaručeně. Kdo ti tu zprávu předal? Mám rovněž svoje tajné zdroje, sultánko. Dá se na ně spolehnout? Ano, bez obav. Přeji dobré ráno. Co je tohle? Něco jsem vám nachystala. Proč? Vy nemáte hlad? Všechno uklid, ať nic nevidím. Vraťte ke mně. Vždyť jsme tady teď spolu. A já vám to nikdy nezapomenu. Když dovolíte, ráda vám budu aspoň sloužit. Dostala si od Paši dům. Prostírej si tam. Alespoň dvě sousta. Vždyť jste nic nejedl. Pan Džáfer, syn Ahmeda Tažhana, registrovaný v cechu obchodníků v Eminonu, byl dnes za prodej zkaženého zboží a jeho záměrně přemrštěné ceny slovutným soudcem Husamem odsouzen k úhradě vzniklé škody ve výši 200 akče se splatností ihned. Smilujte se, Agové, prosím. Na to si měl myslet, než si podvedl lid.
Teď ti nezbývá nic jiného, než si odpíkat svůj trest, pane Džáfere. Sultánku? Pašo. Co pak, máš nějaký problém? Něco jsem zaslechla. Týká se to tebe. Co si zase v souvislosti se mnou vymýšlejí? Doneslo se mi, kdo tě prý chtěl otrávit tím šípem. Doneslo se ti? Opravdu? Rozumím. Místo, abys pořád obvinoval mě, radši se rozhlédni, koho máš kolem sebe. Kdo pak to tedy je? Behram Paša. Jak jsi na to přišla? On sám se k tomu údajně přiznal. Proč bych ti měl věřit? Pašo, nezlehčuj to, prosím. Dobrá, řekněme, že je to pravda. Z jakého důvodu mi to ale říkáš, Hirem Sultan? Protože samozřejmě nechci, aby to hloupé obvinění zůstalo na mě. Je jisté, že by se pak někdo mohl snažit ovlivnit sultánovy názory. Pan Nasuch teď před chvílí odešel. Kdo je za dveřmi? Posílá mě velectený Ibrahim Paša. Včera jsem něco poslal. Chtěl by to zpátky. Jiný vzkaz nemáš předat? Nemám. Volal výsosti. Stalo se snad něco, otci? Jen klid. Máme dobré zprávy. Dal jsem příkaz, aby tvého otce přivezli. Už brzy se shledáte. Výsosti, do smrti vám budu vděčná. Můžeš odejít. Výsosti. Mluv. Na lodi, která mě přivezla, zůstaly mé osobní věci. Symbol je dá přinést. Jsou po nebožce matce. Nikomu je nechci svěřit. Pošlu tě tam s Balibejem. Mohla bych jít se Symbilem. Pak nepůjdeš nikam. Dále. Ajbige Hatun? Co pak, stalo se snad něco? Ptám se, proč jste přišla? Nejdu dobrovolně. Přicházím k vám kvůli svým věcem.
Bez tebe mě pro ně nepustí. Řeknu Agum, přinesou je. Musím jít sama. Taky mám chuť se projít. A jeho výsost o tom ví? Chceš-li, zeptej se ho. Jistě, že zeptám. Sultánko. Daje Hatun, jak se daří? Díky. A vám? Nemohu si stěžovat. Už jsem vás čekala. Co se děje? Válide sultan vás dnes očekává na večeři. Snad se nic nestalo. Dnes není žádný svátek. Co tak zčista jasna? Nebo je to zase léčka? Sultánko, je-li pak o tom nevím. A opravdu tam musím? Ibrahim má pravdu. Nedovol, aby tvůj strach jakkoliv ublížil tvé rodině nebo tobě. Nemohu za to, válide. Vždy, když kojím, si vzpomenu. Hatice. Jistě, válide. Jak se má Hirem? Dobře? Vše, co chtěla, se splnilo. Doufám, že se trošku uklidnila. Dnes společně povečeříme. Uvidíme, nakolik se uklidnila. Ona tě pozvala? Ne, já pozvala ji. Válide. Jen se neboj. Povečeřím s právoplatnou ženou svého drahého syna. Slyšte, lidé! Všichni mě dobře poslouchejte! Prosím, pohleďte na toho muže. Pan Džáfer, syn Ahmeda Tašhana, registrovaný v cechu obchodníků v Eminonu, byl dnes za prodej zkaženého zboží a jeho záměrně přemrštěné ceny slovutným soudcem Husamem odsouzen k úhradě vzniklé škody ve výši 200 akče se splatností hned. Jdeme. Tohle jsem si musela obléct? Kvůli bezpečí. Od vašeho oděvu se to moc neliší. Tak nevím, proč vám to vadí. Ctěný pašo? Eleniko? Předali vám ode mě tu zprávu, pašo? Jakou zprávu? Pojď. Behram paša zpíval jako slavík, všechno řekl. Ano, byl to on. Pašo? Behrame, pašo. Vidím, že jsi v tomhle podniku skoro jako doma, že? Chceš-li, dáme ti tady funkci? Promiňte, jsem jen zvědav, proč jste přišel. Vím, že jsi to byl ty, ten, kdo mě chtěl zabít. Tak jsem tady. Přišel jsem si pro tvou hlavu. Nemůžete mi ublížit. Opravdu ne. Jinak jeho výsosti všechno povím. Co pak bys chtěl jeho výsosti říct? Onigar Kalfi. Nigar Kalfa patří mně, Madrakčí. Je to moje žena. Ano, vím o všem, co je mezi vámi. Prázdná slova. Nikdo jim nebude ani chvíli věřit. Mám důkazy, pašo. Koupil jste Nigardum.
Zde je smlouva. A uvnitř je dopis opatřený vaší pečeti. O co se snažíš? Takže Behram Paša se ti ke všemu přiznal. Děkuji, Eleny. Dostaneš tučnou odměnu. Stačí jen, když přijdete. Nic víc si nepřeji, Pašo. Nezanedbávejte mě. Tak pojďme. Honem. Kdo to byl? Musíme se vrátit. Kde pak? Já musím jít na loď. Na loď půjdeme jindy. Musíme se vrátit do paláce. Státní záležitost. Pojďme. Ošklivě si zahráváš s ohněm, Behrame. To vy si zahráváte, Pašo. Dej rozkaz svým mužům, ať okamžitě složí zbraně. Nejste v pozici, abyste mi vyhrožoval. Můžu jít a říct všechno sultánovi. A jak si chceš zachránit vlastní krk? V nejhorším si to odneseme oba. Co vlastně chceš? To je správně. Konečně posloucháte. Okamžitě mi vraťte post guvernéra Anatolie. Posléze, až přijde čas, se stanu vezírem. Co ty si za tupé zvíře, člověče? Kde bereš tuhle neskutečnou dávku odvahy? Krom Pána Boha nemám nikoho. Máte čas do zítřka. Buď uděláte, co chci, nebo ponesete následky. Mizera, nesmí dožít rána! Rozkaz, Pašo. Pašo. Co je, Balibeji, co tu děláš? Čekal jsem tu na vás, Pašo. Nesu vám novinu, která nesnese odkladu. O co jde, mluv? Atentát spáchal Behram Paša. Já o tom vím. Sultán se to nesmí dozvědět. Zítra mu to řeknu sám. Nechal jste Behrama zavřít? Chci být osobně u výslechu. Behram zatím o prozrazení neví, Balibeji. Nesmí mít žádné podezření. Budeme ho tedy sledovat, abychom zjistili, pro koho pracuje. Rozumím. Budete-li něco chtít? Vrať se do paláce, Balibeji. Udělám, co je třeba. Thank you.
Rychle, je mrtvá nahoře! Válide? Pojď, Hirem. Čemu vděčím za to milé pozvání, Válide? O tom později. Teď se posaď. Si polévku. Je to tvá oblíbená. Nachystaná jen pro tebe. Neboj, Hirem. Není otrávená? O, to ne. Jen je mi nějak divně. Bolí mě žaludek. Ta ti pomůže. Jen ji hezky sněs. Pašo? Tak co? Skoncovali jste s ním? Tak, jak jste si přál. Behram Paša už vám nebude na obtíž. Jak se mají vnoučata? Byli smutní z odchodu svého bratra. To víte, mají ho moc rádi. To je samozřejmé. Jsou to sourozenci. Válide, co pak ode mě chcete? Proč jste mě pozvala? Víš, spravedlnost, ty jsi ji žádala pro všechny. Je to tak? Chtěla si pouze svůj díl, abych byla spravedlivá ke všem. Ano, pravda. Jen tohle jsem si přála. Nemáme se moc v oblibě, ale už chci ten boj mezi námi ukončit. Odteď už chci být jen spravedlivá. Přeji dobré ráno, Pašo. Co? Co ty tady pohledáváš? Přišel jsem za sultánem.
Mimochodem, děkuji za to pohoštění. Ale nestihl jsem ho vypít, protože Hatun v mém náručí byla o něco rychlejší. Poslyš, kdo ty vůbec jsi? Vaše smrt, Pašo. Chyboval jste. Nikdo už vás nezachrání. Povstaňte! Sultán Sulejman přichází! Výsosti! Chtěl bych s vámi o něčem mluvit. Žádám o hovor mezi čtyřma očima.